Ahoj, dnes nás čeká konstrukce rovnoramenného lichoběžníku. Protože je rovnoramený, už tuhle informaci je třeba brát vážně, když začínáme náčrt, protože ty ramena v tom náčrtu by opravdu měla přibližně vypadat, že jsou stejná. Tak začneme rovnoběžkami, protože lichoběžník má základny rovnoběžné. Protože to je rovnoramený lichoběžník, my víme, že je osově souměrný, takže když načrtnu jedno rameno, to druhé by mělo mít ty vrcholy stejně daleko od průsečíku osy s těmi základnami. Úplně se mi to nepovedlo, ale je to náčrt, takže to tak necháme. K, L, M, N. KM je 4,5 cm, takže KM je jedna úzopříčka její velikost je 4,5 cm. MN, MN je ta horní základna, velikost 2 cm. A pak známe ještě stranu L, základna je K, rameno levé L, M, A my známe toto rameno. A jeho velikost 3 cm. Tak náčer máme hotový, jdeme rozbor, takže třeba doplnit, co vyplývá z vlastností toho lichoběžníku rovnorameného. U rovnorameného lichoběžníku víme, že ramena jsou stejně velká, protože si, že známe to rameno pravé, známe velikost i levého a to je 3 cm. Známe to pravé rameno, já to tady takhle udělám tečkovaně. A jestliže známe jednu úhlopříčku, tak z vlastností rovnorameného lichoběžníku víme, že známe vlastně velikost i té druhé úhlopříčky, protože rovnoramený lichoběžník, že je souměrný, tak vlastně velikosti těch uhlopříček jsou stejné. Dokonce víme, že se protínají ty úhlopříčky na ose toho licho, um, lichoběžníku rovnorameného. Známe tedy i velikost druhé úhlopříčky a to je 4,5 cm. Pokud teď budeme dělat, pokračovat v rozboru a hledat postup, jak narýsovat takový lichoběžník, zase můžeme se odlišovat v tom postupu, ale výsledek by měl být stejný. Můžeme si například všimnout, že známe všechny tři rozměry trojuhelníku N, M, K. Je to konstrukce SSS, kde máme stranu MN, MK je 4,5 a NK je 3 cm. Pokud bychom tedy začali tímto trojuhelníkem, tak není to takový to klasický, kde začínáme tou základnou trojuhelníku, ten trojuhelník a potom v té horní polorovině. My bychom začali přímkou, bodem N, naměříme 2 cm a začneme vlastně horní stranou toho trojuhelníku. Pak, protože je to konstrukce SS, narýsem kruhový oblouk kolem vrcholu N s poloměrem 3 cm, kolem vrcholu M s poloměrem 4,5 cm a kde se nám tyto dvě kružnice protnou, bude vrchol K. Takže je to vlastně konstrukce SSS, ale začínáme tady nahoře podle toho náčrtu. Máme vrchol K. Teď bychom mohli udělat rovnoběžku a kruhový oblouk kolem bodu M s poloměrem 3 cm a najít ten průseč, to je další z možností. Pokud budeme chtít vynechat rovnoběžku, dáme to podobně, jako jsme rýsovali trojúhelník N, M, K, můžeme narýsovat trojúhelník N, N, L, M, který má rozměry 2 cm už máme, tady 4,5 cm a tady, tady jsou 3 cm. Takže tu budou opět dvě kružnice a najdeme průsečík jejich bude vrchol L. Oh, Hotovo. Takže v podstatě narysujeme dva trojuhelníky SSS a máme lichoběžník hotový. Postup zase úplně co nejjednodušší. Za prvé trojuhelník N, M, K. Je to konstrukce SSS. Rozměry bereme podle toho náčetu 2, 3, půl Najdeme vrchol K. Za druhé trojuhelník a my jsme to teď pojmenovali NMK, N, to jsme nejeli proti, směr, jsme jeli proti směru hodinových ručiček. Ten název ještě takhle opravím, aby to bylo tak, jak jsme zvyklí. A půjdeme to jmenovat proti směru hodinových ručiček. Takže ten trojúhelník bude uh, tak, aby to bylo správně. M, MNK. K. M, N, K a tady bude trůhelník MNK MNL MNL a je to také konstrukce SSS a to bude mít vlastně všechny čtyři vrcholy takže za třetí tlustou čarou podle pravítka vytáhneme rychloběžník KLMN tak můžete stopnout si video, zkusit narysovat sami, anebo budu rysovat, já budu rysovat už nyní. Tak, ale já jsem začal dole, to se nám se musel vidět, protože začínáme tou stranou NM, tak já to začnu ještě jednou tady nahoře. N, vzdálenost těch dvou bodů jsou 2 cm, N, M. teď potřebujeme kružítko a přesně podle toho náčrtu tady kolem vrcholu N bude kružnice s poloměrem 3 cm. 3 cm. Dělám ji větší. A pak tu máme kružnici kolem vrcholu N s poloměrem 4,5 cm. 4,5 cm. A hledáme jeden jediný průsečík. A máme. A tam, kde se nám protly tyto dvě kružnice, je vrchol K. A máme trojúhelník MNK. Podobně je trojúhelník MN. L, a protože Mn už máme, tak teď kružnice se středem v bodě N a poloměrem 4,5. To bychom tam měli mít. Takže kolem bodu N první kružnici udělám větší a pak kolem bodu M poloměr 3 cm. A hledáme jeden průsečí už ho vidíme, takže označíme křížkem a to je vrchol L. Tady samozřejmě záleží na přesnosti. Ta spojnice podu KL by měla být rovnoběžka. Pokud bychom použili tu konstrukci s rovnoběžkou, tak můžeme to takto jako kontrolovat. To by asi bylo přesnější. A vidíte, že tady kousíček volíme mm milimetr, to nevyšlo, záleží samozřejmě na přesnosti té konstrukce. Tohle bylo jenom pro kontrolu. My máme všechny čtyři vrcholy, takže můžeme ten výsledek tlustou čarou podle pravítka vytáhnout. Taková netypická konstrukce, ale ten lichoběžník věřím, že i vám se podařilo narýsovat. Je to tedy rovnoramenný lichoběžník. Děkuji za pozornost a mějte se dobře. Ahoj.